Hezký úterní večer při sledování vašich VIP zpráv. Náš kolega a také moderátor zpráv FTV Prima Roman Šebrle se opět vrátil k intenzivnímu sportování. Pokutu Arnie nakonec platit nemusel, policista ho poslal do večerky, aby si ji hned koupil. A co tam máme dál? Paříž, město prostoupené uměním. Místo, které už stovky let udává styl celému světu. Tento kadeřnický génius zasvětil život především ženám a jejich kráse. Jeho nůžkám podlehla například Sharon Stone či Alain Delon. Na jednu z největších vlasových show, která trvala neuvěřitelné 3 hodiny, byly exkluzivně pozvány i VIP zprávy. Někdo o sladkém a nádherném životě sní, někdo ho právě prožívá. Marián Vojtko prý teď moc šťastný není. O sladkém životě má ale jasnou představu. Jestli jste mu chtěli gratulovat, počkejte. Veselku neplánuje v reálu, ale v primáckém seriálu Svatby v Benátkách. Po dlouhé hudební pauze si fanoušci mohli s touto legendární partičkou zase zaspívat. Žádný comeback ve velkém stylu se ale nechystá. Tak hlavně, že to je zkušenost kamaráda, ano, a ne tvoje. Ano, děkuji. Tak si to nenechte ujít a prima večer.